Ale ne. Oskar už je starý a nemocný. Všechny hříchy, všechna sláva už jsou dávno zapomenuty. On přijel do Saint-Tropez za sluncem. Tak co? Oskare? Budou o nás číst? Možná. Možná ano. Jestli jim necháme své memoáry. No, já už svoje píšu. A já už jsem taky začala. Ano? Ano. Se svým tajemníkem. Ano. Jmenuje se Georges Pitu. Ano. Takový starý, neotesaný kozel to je. Pitu. Slunce vychází. Aha. Cítím moře. Madam, to jsou chcíplé ryby. Ale bouře nás minula.